Ahoj. Ráda bych tě pozvala na říjnovou konferenci Rise and Shine Postav strach vzhůru nohama. Konference je online a je zdarma nebo s dobrovolným příspěvkem. Proč natáčím tohle video? Protože součástí konference je networking. Networking je poslední část konference, ale myslím si, že je super přínosná, je to takový krásný bonus, který jen tak nezažijete. Já bych vám ráda něco řekla o networkingu z pohledu organizátorky a účastnice networkingu. Networking na této konferenci bude zaměřený na téma strach a cestování, takže se tam budete moct potkat s nějakými hosty z konference, budete se moct zeptat na otázky, které se při ostatních částech nestihnou. Představíme se navzájem, seznámíme se a budeme možnost se propojit pracovně, nebo se inspirovat, kam třeba cestovat. Budeme moct získat zajímavé kontakty na cestování. Nebo třeba pozdílet, jak pracujeme se strachy, protože to je třeba pro mě osobně to hodně inspirující, když si s ostatními sdílím, jak pracují se strachy a pak to můžu zkusit aplikovat na sebe. Networking bude vedený Ren, která networkingy zná a vytváří a je skvělá, takže se máme na co těšit. Tak se neboj registrovat. A ahoj v říjnu.